Ve jménu Otce i Syna, i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova a společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Jsme se teď připojili, když jsme obcházeli katedrálu, k tomu běhu, který venku dobíhá, maličké dětičky nás tam předbíhaly. Já jsem měl úplně chuť se k ním připojit a doběhnout s tím křížem a šli do cíle a pak to vzít kolem katedrály znovu. A škoda, že jsme to tak neudělali, protože by se k nám mohli včas připojit moji spolubratři, Pater Vincent a Pater Antony z Nigérie, kteří se sem před necelým měsícem přistěhovali na 5 let, učí se česky, jsou tady ve vaší farnosti formálně začleněni jako výpomocní duchovní, a až se po roce naučí česky, tak budou vysláni do některé z farností naší diecéze. Tak, you are welcome by this holy celebration, and you are welcome also in your parish. You are here formally in this parish as helping priests. And I asked people to offer you hospitality and what you need. Tak, dneska s námi budou koncelebrovat, částečně už česky také, a kdybyste potom měli chuť někdo se s nima blíže seznámit, tak po mši svaté na kafi se můžete seznámit, případně občas někam pozvat a mluvit na ně česky, aby se co nejrychlejiš naučili česky. Dobrý Ježíši, děkujeme ti, že můžeme občas vystoupit s tebou na horu proměnění, že můžeme spolu s tebou prožít ten nádherný příběh, který jsme slavili 6. srpna na svátek proměnění Páně. Děkuji ti, že toto tvé znamení slávy toužíš, aby proniklo všechny naše temnoty, všechny obavy, všechny strachy z našeho sestupování do údolí naší malosti. Prosím o tento zázrak i teď a tady, uprostřed tohoto hluku, který tobě nebrání být tu s námi, zcela blízký, vyučující, objímající každého z nás. Čtení z knihy Moudrosti. Bezbožníci řekli, číhejme na spravedlivého, podívejme se, zda jsou pravdivá jeho slova. Zkusme, jak to s ním skončí. Je-li spravedlivý Božím synem, Bůh se ho ujme a vysvobodí ho z ruky protivníků. Zkoušejme ho soužením a trápením, abychom poznali jeho mírnost a přesvědčili se o jeho trpělivosti. Odsuďme ho k hanebné smrti, zda najde ochranu, jak říká. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z listu svatého apoštola Jakuba. Milovaní, kde vládne nevraživost a sobeckost, tam je zmatek a kde jaká špatnost. Moudrost zhora je však především čistá, dále pokojná, shovívavá, poddajná, plná milosrdenství a dobrých skutků. Neobojetná ani pokrytecká. Ti, kdo usilují o pokoj, rozsévají v pokoji semeno, jehož plodem je spravedlnost. Z čeho vznikají války? Z čeho boje mezi vámi? Jen z vašich žádostí, které bojují ve vašich údech. Žádáte, ale nemáte. Zabíjíte a nenávidíte,
a přesto nemůžete dosáhnout ničeho. Bojujete a válčíte, ale nic nemáte, protože neprosíte. Prosíte a nic nedostáváte, protože prosíte špatně. Chcete to potom rozplýtvat na své rozkoše. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Ježíš a jeho učedníci procházeli Galilejí, ale on nechtěl, aby o tom někdo věděl. Poučoval totiž své učedníky a říkal jim, syn člověka bude vydán lidem do rukou a zabijí ho, ale za 3 dny po své smrti vstane. Oni však té řeči nerozuměli, ale báli se ho zeptat. Potom přišli do Kafarna. Když byl v domě, zeptal se jich, o čem jste cestou rozmlouvali. Oni mlčeli, protože cestou mezi sebou rozmlouvali o tom, kdo z nich je největší. Ježíš se posadil, zavolal si svých 12 a řekl jim, kdo chce být první, ať je ze všech poslední a služebníkem všech. Pak vzal dítě, postavil ho před ně, objal ho a řekl jim, kdo přijme jedno z takových dětí kvůli mně, mne přijímá. A kdo mne přijme, nepřijímá mne, ale toho, který mě poslal. Slyšeli jsme slovo Boží. Dneska to nebude dlouhé, protože ta atmosféra zvuková, sluchová není úplně vhodná pro nějaké hluboké rozjímání. Ale co ten Ježíš? Ten Ježíš narážel na podobnou nepřízeň prostředí, ve kterém byl. A nejenom vnější, že by tam byl hluk, to se taky dovedu představit, ty zástupy, když tam vyučoval, tlačili se na něj. V jednom příběhu je, že musel odrazit loďkou od břehu, aby ho neumačkali. Dovedu se představit, že Ježíš kázal v nějakém takovém to rušném prostředí. A přesto to nevzdal. I dneska, tady sice není řeč o nějakém velkém hluku, ale je tady řečeno, oni té jeho řeči nerozuměli a báli se ho zeptat. Jak se musí cítit kazatel nebo někdo, kdo se snaží něco vysvětlit? To, že mu nerozumí, to ještě jde, to patří k věci. A když vycítí, že se ho bojí zeptat, to je fakt jako divný. Jo? I ze své vlastní praxe vím, že mám vždycky radost, když někdo něčemu nerozumí a zeptá se, dá se jít potom do hloubky. Dá se reagovat přesně na tu jeho otázku. Když mluvím ke všem, tak to nejde moc takhle personalizovat. A Ježíš cítil, že se ho bojí zeptat. Ale ještě jedna chvilka, tam je chvilka mlčení. O čem jste s tou spolu rozmlouvali, se jich ptá. A zase, oni mlčeli. Teď už se ho nebojí zeptat, teď už se stydí, že cestou spolu řešili ministerská křesla a pozice a kdo je víc a kdo je míň a škorpili se o to, kdo je důležitější. Oni se stydili a zase je to vede k mlčení. Těsně před tím dnešním příběhem, po sestupu z hory proměnění, tak je příběh o vyhnání ducha němoty. Je tam němý člověk, přivedl ho k Ježíši po tom, co sami učedníci, kteří zbyli pod horou proměnění, tam šli jenom ty 3, Petr, Jakub a Jan, tak se vrací
A oni běží za Ježíšem, ale Ježíši, tady je ten němej, my ho nemůžeme uzdravit, my nemůžeme vyhnat toho ducha němoty. A Ježíš za ně modlí, vyhání ducha němoty a říká jim, takového ducha není možné vyhnat jinak než modlitbou a postem. Čili je třeba být trpělivý. Ale paradoxně, jakoby ten duch němoty přeskočil na samotné učedníky. Oni se ho bojí zeptat. Oni se stydí a mlčí. A těžko potom můžou Ježíše následovat tam, kam on je vede. A Ježíš v tomto, moderně by se řeklo, volatilním prostředí, nepřátelském prostředí, nepříznivém prostředí, se nerozpovídá ještě víc a nemá další horskou řeč k ním, dlouhatánskou, jako já teďko už, ale něco konkrétního dělá. Jakoby si řekl, tady už nestačí slova. Buď je vůbec neslyší, nebo tomu nerozumí, nebo se bojí zeptat. Já potřebuji něco konkrétního udělat, aby si to zapamatovali, aby to viděli, aby se toho mohli dotknout. A tak si zve k sobě dítě, člověka, který tehdy byl zcela pohrdán, bez jakýchkoliv práv, bez jakýchkoliv privilegií, a objímá ho. A jenom k tomu doplní, kdo přijme takové dítě ve jménu mém, mne přijímá. A kdo mne přijímá, ten přijímá mého otce. A otec přijímá jeho. To je kázání skutkem, to je kázání, které se zareje do srdce učedníků, ze kterého mohou žít, ze kterého načerpají sílu a naději pro další cestu, která má přetvořit jejich srdce zahleděná do vlastního sobectví, do soutěživosti, do strachu nestrapnit se, aby když se zeptají, tak nevypadali blbě. To bude dlouhá cesta ještě. A tak já vám chci, abych dostal tomu varování, že nebudu dlouhý a už se mu zpronevěřuju, já vás se chtěl pozvat, abychom společně doprožili toto dnešní evangelium tak, že pokud to je někomu z vás bližší, ta v té další chvilce ticha anebo hluku, tak aby vnitřně jste si představili někoho, kdo je ve vašem okolí bezbraný, bez privilegií, bez práv, pohrdaný, jako to malé dítě. Abyste si ho vnitřně pojmenovali a objali. Abyste prožili Ježíše, který ho ve vás, skrze vás, teď a tady pojmenovává jménem, čili dává mu zpátky jeho důstojnost, není to jenom číslo, jenom nějaká otrava, nějaký běžec, který nás stále ruší v nějakých jeho výkonech, nebo nějaký příbuzný, který je otravný a my nevíme, co s ním. Pojmenujeme ho krásně jeho křestním jménem. Jestliže nevíme, jak se jmenuje, tak si nějaký krásné jméno pro ně vymyslíme a vnitřně ho s Ježíšem obejmeme jako to malé dítě, protože v něm je také tato malé dítě. V něm je zraněné dítě, bez práv, bez privilegií. A nejenom, že jemu to prospěje i v tomhle duchovním rozměru, ono nám to může pomoct, až ho potkáme se na ně dívat jinak. I když mu to třeba nedáme najevo hned, ten my taky potřebujeme dozrát. Ale ono to prospěje i nám, protože v něm zakusíme, jak nás přijímá Ježíš a v Ježíši Otec. My přijetím těchto maličkých, odsuzovaných, pohrdaných můžeme prožít sami vlastní štěstí, které nám dá naději, že to s Ježíšem zvládneme, až to pro nás bude těžké. Tak to je první úkol, první pozbuzení teďko do chvilky ticha, ale kdybyste někdo z vás byli akčnější, jakože já moc nejsem, já jsem takový introvert, ale když se rozhodnu, tak to jde, tak v té chvilce ticha vstaňte, najděte si tady někoho, koho neznáte, zajděte za ním, podejte mu ruku a představte se, aby on vás mohl oslovit jménem. On se možná taky představí, aby vy jste ho mohli oslovit jménem. A jenom tak chvilku tady buďte, bude to místo pozdravení pokoje, pak už to vynecháme, protože toto bude pozdravení pokoje, které má smysl, které je prožité do hloubky, které je znamením toho, že postáváme ze své pohodlnosti, ze svého strachu, se na něco zeptat, nebo se strapnit, že tady budeme teď putovat po kázání, někde po kostele, a
podáme někomu neznámému ruku a uslyšíme jeho jméno, on uslyší naše jméno. Jestliže naopak znáte jeden druhého, tak se taky nestýte a třeba se obejměte. Řekněte mu pokoj tobě, mám tě rád, nebo něco. Dopřejme si teďko 5 minut. 5 minut. Buď na to, abyste seděli na místě v lavici a nebylo vám vůbec trapně, protože vnitřně objímáte někoho, kdo tady není. A nebo abyste si zkusili to Ježíšovo, nalezněte tady nějaké dítě, nechoďte do spovědnice, tam by vás za to mohlo ještě zavřít, když tam budete objímat nějaké dítě nečekaně, ale najděte tady někoho, třeba kdo bude sedět nebo putovat tady sám a nemůže někoho najít. Kdo je vám nesympatický nebo sympatický nebo úplně cokoliv. A chvilku s ním buďte tváří v tvář, nic víc a nic míň. To je v takovýchto chvilkách potom, až budou reálné v našem životě, můžeme opravdu prožít, že kdo přijímá takovéhoto bezbraného, neznámého, anebo i velmi blízkého člověka, přijímá Ježíše, ale nejenom jeho, ale přijímá toho, který Ježíše posílá. Nebeského Otce, který ze svých výšin se teď tady k tobě sklání a říká ti, mé dítě, jsem tady zcela pro tebe. Nemusí se ničeho bát. Nemusí se stydět, že jsi před chvilkou se pohádal se svými dětmi nebo babičkou nebo kýmkoliv. Nemusí se stydět za to, že se tento týden ti něco nepodařilo. Nemusí se stydět za to, že máš touhu potom být první v práci nebo v rodině a že tvé sobectví není ještě doléčené. Prostě obejmi v sobě nebo v druhých tuto bezbranost a já ti zvěstuji, slibuji, že jsem v tom s tebou a že tě povedu za ruku, že tvůj život má smysl a kříž bude pro tebe ne něčím ohrožujícím, ale bude pro tebe bránou ke společenství, které už nikdo nemůže narušit. Tak kdo ještě povídáte, nenechte se rušit, ale pomalu se vrátíme do velkého společenství učedníků, kteří se alespoň částečně znají tváří v tvář. Učedníků, kteří odhazují strach zeptat se, hovořit, oslovit, být na cestě. Učedníků, kteří se nestydí za své vlastní sobectví a soutěživost a naopak sdílejí tyto své limity s druhými, abychom je zvládli společně, skrze spolupráci, společnou cestu, společné nesení našich břemen. Tak Ježíši, děkujeme, že to s námi nevzdáváš, že v nás objímáš naši bezbrannost, naše malé dítě a krok za krokem nás budeš uvádět do hlubší a hlubší naděje, důvěry a pokoje, abychom i pro tento svět mohli být znamením tvého přijetí, že ty žiješ a vládneš na věky věku. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, vedi k dokonalosti láskyvý jednotě našim papašem Františkem, našim biskupem Tomášem a se všemi, kdo jsou podvěžerní, aby v tvé církvi konali službu. Remember our brothers and sisters, who have gone to their rest in the hope of rising again.
Bring them and all the departed into the light of your presence. Have mercy on us all. Make us worthy to share eternal life with Mary, the Virgin Mother of God, with the apostles and with all the saints who have done your will throughout the ages. May we praise you in union with them. And give you glory through your Son, Jesus Christ. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Já se také ještě přidám s jedním oznamem, a to, jak mnozí z vás už určitě zachytili, takže v naší farnosti budou teď během podzimu probíhat kurzy Alfa, tedy společná setkání pro hledající nebo nevěřící. Budou probíhat od 10.10. do 12.12. Každé z těch čtvrtečních setkání začíná v 18 hodin ve farním sále. A protože ti hledající tady dost pravděpodobně s námi nejsou, nekoukají na kostelní vývěsky, na náš Facebook, Instagram, YouTube nebo nenaštěvují náš web, tak se to k ním možná nedostane. A tak bych vás chtěl moc povzbudit a poprosit, jestli kolem sebe někoho takového máte v práci, v sousedství nebo někoho z vašich přátel, koho tyto témata zajímají, víte o něm, že třeba hledající je nebo nějaký smysl života hledá, tak ho prosím pozvěte nebo ho přiveďte sebou. Budeme začínat toho 10.10., když budete chtít, přijďte s nimi, pozvěte je, povzbuďte je a bude moc fajn a organizátorům to usnadní práci, když se tito zájemci přihlásí, a to na e-mail petrašovsky@bib.cz. Jinak existuje k tomuto setkávání plakátek, visí na vývěsce kostela, je i na stránkách farnosti na Facebooku, takže klidně těmto vašim přátelům ten plakátek ukažte, bude to moc fajn. Děkuju. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí a věrný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.